profesních sdruženích, které tady po té naší zemi máme. A já tady předám slovo a děkuji. Děkuji za slovo, dobrý den. Jak bylo zmíněno, jmenuji se Jiří Sedláček, pan Lukáš Přibíl je ze spřízněné organizace našeho klastru, o kterém vám budu vykládat později. Co se týče mé přednášky, tak já vám řeknu něco trošku dalšího z té kybernetické bezpečnosti v úvodu. Možná se s panem Přibílem v něčem potkáme a doufám, že to nebude na škodu. A pak vám následně řeknu něco o dvou sdruženích v České republice v oblasti kyberbezpečnosti, které zde zastupují. Jedno se jmenuje Network Security Monitoring Cluster, tak jak je vidět, a druhé se jmenuje Technologická platforma kybernetická bezpečnost. V té úvodní části, jak jsem zmiňoval, se zmíním o kyberbezpečnosti, o tom, jaké typy útoků můžete vůbec očekávat, co se vlastně v tom kybernetickém světě děje, a následně vám řeknu něco blíže o Network Security Monitoring Clusteru. Výsledkem působení tohoto uskupení je střední škola Čichnova, respektive aplikace kybernetické bezpečnosti výuky na středních školách dvou v České republice, jedna Čichnova a v Brně a druhá je Smíchovská v Praze, to je průmyslová škola. A v závěru té své prezentace vám něco budu vykládat o technologické platformě kybernetická bezpečnost. Ta sekce bude trošku kratší, protože ta platforma vznikla teprve nedávno a vlastně se teprve rozvíjí. Tady tento obrázek asi znáte, já ho jenom prolítnu, abychom si zopakovali, o čem ta kybernetická bezpečnost je a proč vlastně se jí v dnešní době zabýváme. V té horní části máte možnost vidět, jaká bezpečnostní opatření se aplikují a vždy je to důsledkem reakce na to, co se vlastně v tom kybersvětě děje. Ti hekři, útočníci mají vždycky nějaký náskok. Je to díky tomu, že oni chtějí něco spáchat, my nevíme jako obránci, co chtějí spáchat, takže většinou reagujeme až na to, co se děje, až na nějakou událost nebo bezpečnostní incident. Když se podíváme na časovou osu, tak zlomový určitě byl rok 1988, kdy byl nejznámější atak nebo nejvíce medializovaný takzvaným Morrisovým červem. Ten Morrisův červ nebyl až tak škodlivý, jenom napadal nějaká zařízení na Carnegie Mellon University. Napadených cílových počítačů bylo zhruba plus minus 8 tisíc a proto to bylo tak medializováno. V té době se zjistilo, že vlastně je důležité se to kybernetickou bezpečností zabývat a že ten svět, který je propojený přes internet, není jenom světem, kde hledáte nějaké informace, případně kde se můžete s někým zkamarádit, popovídat si, skontaktovat se, ale je to i svět, kde mohou číhat nějaká nebezpečí. Loterie o zelené karty, to v roku 1994, to byl zlom v tom, že vlastně se začalo uskupení některých lidí zabývat tím, že zahlcovali mailové servery. Tady tu loterii vymysleli dva migranti nebo imigranti ve Spojených státech, nazvali to Green Card Lottery, bylo to velice zajímavé v tom subjectu toho mailu, proto ten mail většina lidí otevírala, protože měli zájem dozvědět se o tom, jakým způsobem získat to pracovní povolení. Proto se ten virus poměrně dobře šířil a zatěžoval hodně mailových serverů. V roce 1998 královal virus Melissa, ten byl nazván podle nějaké stripterky z Miami, oni občas ti hekři mají smysl pro humor. A virus Melissa se šíří velice dobře díky tomu, vždycky musíte nějakým způsobem zjistit motivace i těch lidí, nebo které chcete nějakým způsobem napadnout, nebo nějak ty oběti vytipujete podle toho, čím se zabývají, nebo co by je mohlo zaujmout. Virus Melissa zaujal tím, že rozesílal seznam přístupů na nějaké známé pornoservery ve Spojených státech, byly tam přístupové údaje, takže proto se šířil velice dobře. Rok 2000 byl zlomový tím, že ta nákaza může být poměrně masivní. Byl to virus I love you, který se velice dobře šířil díky tomu, že v subjectu toho mailu bylo napsáno I love you a každý, kdo ten mail obdržel, nebo velká část těch příjemců byla zvědavá na to, kdo že mu to píše, že ho má rád. Takže to otevřeli a tím se ten virus šířil. A ten napadl těch zařízení o hodně více, a nevím, jestli jste o něm slyšeli, případně jste to vykládal kolega, jestli byste si někdo typli, kolik těch infikovaných počítačů bylo. Hej, virus Morrisův červ byl 8 tisíc, kolik by se typovali? Bylo to 32 milionů zařízení.
ten virus byl poměrně masivně rozšířen a nejenom, že replikoval sám sebe, ale on měl i nějaké destruktivní aktivity, některé cílové počítače podle toho, jaká byla konstelace zrovna, tak tam provedl i nějaký výmaz dat, což bylo už poměrně závažný útok. 2003 to je velice známá hackerská skupina Anonymous, která se zabývá tím, že znepřístupňuje nějaké služby, případně zcizuje nějaké informace. 2006 rok, WikiLeaks, to jsou stránky, kde se zveřejňují tajné informace, tajné dokumenty, byl o tom natočený i film. Rok 2007 byl zlomový tím, že pomocí nějakého trojské koně byly zcizovány nějaké informace, konkrétně bankovní informace. Takže ty víry už mývaly nějaké konkrétní, nebo ty malvéry nějaké konkrétní cíle, proč byly vlastně vymyšleny. Toho je důkazem i rok 2010, který byl známý virem Stuxnet, nebo malvérem Stuxnet. Já nevím, nakolik vám je to známo, ten v podstatě zpomalil iránský jaderný program tím, že zaútočil na řídící systémy těch odstředivek pro obohacování uranu a způsobil jejich destrukci. Tím se dostáváme k tomu, že vlastně ty malvery v dnešní době můžou nejenom škodit nějakým uživatelům, že se dostanou na jejich počítač a něco tam zcizí, nebo vám něco zformátují, smažou nějaká data, nebo je případně někam odešlou, ale mohou ty malvery být vyvinuty za cílem destruovat nějaký výrobní proces nebo nějaké zařízení, případně způsobit nějakou velkou škodu. Může dojít k vypustění nějaké přehradní nádrže, zastavení provozu nějaké elektrárny a tak dále. Rok 2011 to byl rok, kdy došlo k masivnímu úniku citlivých informací, takže už se ti hackři začali zabývat i zcizováním nějakých údajů. A rok 2012-2013 byli známi tím, tam působili dva malvéry, které působili i kousek od nás v Polsku. A ty se zabývali tím, že byly vyvinuty za účelem špionáže a sabotáže. Velice často se používali na distribuční soustavy elektrické energie. Rok 2014 Bitcoin Miner, to byl malware, který byl vyroben proto, aby zcizoval takzvané bitcoiny, elektronickou měnu, o té jste jistě slyšeli. Mimochodem, bitcoiny způsobily vývoj některých malwareů díky tomu, že přes ty bitcoiny se dá velice snadno anonymně získat finanční prostředky. A sice jsou to takzvané ransomware, které teď poměrně často bývají medializovány, způsobují ztráty v mnoha podnicích a institucích tím, že vlastně zašifrují ta data, zašifrují údaje a potom je zobrazena tomu uživateli výzva, kde je řečeno, když zaplatíš tolik a tolik bitcoinu, tak my vám pošleme klíč a dojde k dešifraci. Já bych chtěl říct, že to samozřejmě může se stát, ale nemusí. Klasický způsob vyjednávání s nějakým vyděračem je ten, že mu většinou nevyhovujeme, protože zaplatíme a on to velice často nesplní. Tady v Brně já jsem viděl o nákaze ransomwarem, který se jmenoval Loki. Ten tady byl na několika středních školách, jedna nejmenovaná škola měla tu nákazu dokonce dvakrát a tu nákazu způsobil ještě k tomu jeden a ten týž člověk. Došlo k zašifrování veškerých dat školy, to znamená všechny údaje o studentech, co byly v databázích a potom bylo nutné samozřejmě provést recovery ze záloh. Ty naštěstí tedy měli, takže tam došlo jenom k nějakému časovému prodlení. Rok 2017 je současnost, byly zaznamenány útoky na automobily, nejenom na automobily, které mají autopiloty, ale i na automobily ostatní, protože jak víte, každý automobil data po roce 2000 má několik řídících jednotek a ty řídící jednotky lze samozřejmě napadnout. Nejjednodušší způsob je, že přijdete do servisu k nějakému servismenovi, který není úplně autorizovaný, on si pořídí nějaký software na diagnostiku toho automobilu tím, že ho stáhne z webu nějaký software, který je zadarmo nebo open source a velice často s tím bývá zatažen do toho automobilu nějaký malware, který potom vám může vypnout ABS nebo nějaké jiné kontroly a vy o tom vůbec nevíte. Rok 2020, ono už to začíná teď, to je věk internetu věcí, Internet of Things, my tomu říkáme Internet of Troubles, protože všechno, co je připojené do internetu, tak je samozřejmě nějakým potenciálním zdrojem problémů a u internetu věcí se velice často nemyslí na tu bezpečnost, myslí se na tu funkčnost, to znamená
Ano, chceme mít chytrou televizi, chceme mít chytrou ledničku, máme chytrá čidla, která něco monitorují, ale už neřešíme bezpečnost, nebo neřeší to ten výrobce. Je to z jednoho prostého důvodu, ta bezpečnost něco stojí. Pokud tam musíte aplikovat nějaké čipy, které tu bezpečnost budou hlídat, tak samozřejmě to zařízení se tím prodražuje a ta prodejnost nemusí být taková, jako by požadovali, nebo jako by si naplánovali. Tento graf asi taky znáte a na něm jenom chci ukázat krátce, že ten vývoj je zcela jasný, dochází k útoku na uživatele. Doménou je sociální hacking, jak budu zmiňovat i dále, snadnější je působit na nějakého člověka, na nějaký lidský element v té dané organizaci, než velice složitě zjišťovat, jaká tam jsou zařízení a jak bychom mohli ta zařízení nějakým způsobem překonat nebo ty ochrany překonat, i když samozřejmě to součástí nějakých větších útoků bývá samozřejmě i to, ten hacker si to musí naplánovat, co vlastně bude dělat. Není to o tom, jak to vydáte v těch filmech, že někdo sedne k počítači a čtyřikrát zkouší hádat heslo a úhodného. My se bavíme o kybernetické bezpečnosti, tak to je souhrn něčeho. Kybernetická bezpečnost je souhrn právních, organizačních, technických a vzdělávacích prostředků, které zajišťují ochranu toho celého kybernetického prostoru. To vzdělávacích jsem dal červeně, protože si myslím, že vzdělávání by mělo být hned za těmi právními prostředky. Je to z jednoho prostého důvodu. Když nejsem dobře vzdělaný nebo nejsou dobře vzdělaní ti zaměstnanci, tak samozřejmě velice snadno jsou oběti nějakých trestných činů. Můžou to být i nedbalostní zásahy, které potom vedou k tomu, že se něco poškodí nebo dojde k úniku informací a tak dále. Mám tady uprostřed ten Demingův cyklus, asi ho budete znát. Je to cyklus pro řízení procesu. Plan, do, check, act. Vždycky musím nějaké činnosti naplánovat, pak je provádím, pak provádím kontroly a potom přijímám nějaká nápravná opatření. A ten cyklus je samozřejmě nekonečný. To se týká i vzdělávání, protože pokud neustále těm pracovníkům v těch organizacích neopakujete, co mají dělat, teď myslím oblast kybernetické bezpečnosti, tak oni to nemají samozřejmě zažité. To je to samé, jako se provádí školení bezpečnosti práce, školení řidičů, školení požární ochrany a tak dál. Kybernetický prostor je nějaké digitální prostředí, se říká v definici, které umožňuje vznik, zpracování a výměnu informací a to prostředí tvoří informační systémy a služby a sítě elektronických komunikací. Tohle je definice se zákona o kybernetické bezpečnosti. Naše Česká republika je samozřejmě připojená do internetu, to znamená, my v tom Matrixu jsme také zataženi a ten náš reálný svět se samozřejmě prolíná s tím světem kybernetickým, tím, že máte mobilní zařízení, máte telefon, máte tablet, máte počítač, máte doma smart TV. Mnoho lidí neví, že když mají doma smart TV, tak vlastně to je bezpečnostní hrozba, protože nikdo se nezajímá o to, jestli to smart TV je chráněno nějakým antivirem nebo něčím, co vlastně nějakým způsobem chrání to zařízení. Už jsou zaznamenány případy, kdy přes Smart TV byly napadeny nějaké domácnosti, přes Smart TV, které umožňovaly Skype konference, byly odposloucháváni ti lidé a tak dále. Když se bavíme o kybernetickém prostoru, tak je třeba si říct, co ten prostor omezuje, protože vždycky prostor je něčím omezen. Není to omezení v našem klasickém pojetí, jakože jsme tady v té místnosti a ta místnost má nějaké parametry, má nějaké rozměry, má nějaký objem a tak dále, vejde se sem určitý počet lidí, je v ní nějaká teplota, ten kybernetický prostor je vlastně neměřitelný v podstatě a kybernetický prostor je omezen jenom tím, kolik zařízení je do něj připojených, kolik zařízení ten kybernetický prostor nějakým způsobem rozšiřuje. Tady těch definicích mám zmíněný talinský manuál, a nevím, jestli jste o něm slyšeli. Slyšel někdo o talinském manuálu? Nikdo se nehlásí, já jsem o něm slyšel. Ten manuál má 360 stránek a zabývá se vedením kybernetických válek. Je tam vlastně zpracováno, jak se má vést ta kybernetická válka v kybernetické době s ohledem na současnou evropskou a světovou legislativu. Z pohledu talinského manuálu není rozdíl mezi tím, jestli ten útočník je útočník, který střílí z tanku nebo z pistole, nebo je to útočník, který lítá někde s dronem
a zhodí s tím pomocí dálkového řízení z toho dronu nějakou bombu někam, případně jestli ten útočník útočí z nějakého notebooku a způsobí nějaké škody. Tím útočníkem můžete být i vy, byť neumyslně jenom tím, že máte na tom vašem zařízení nějaký malware, který způsobí nebo pomocí toho vašeho zařízení vede nějaký distribuovaný útok někam na nějaké webové stránky nebo na nějaké zařízení, na nějakou technologii a může se stát, že se znepřístupní ta služba a potom to následně vede k nějakým škodám. Pokud je způsobená nějaká škoda na životech, je jedno z pohledu toho manuálu, jestli ta škoda je způsobená výstřelem z pistole anebo tím, že odstavíte jadernou elektrárnu a dojde k jaderné katastrofě. Já tady mám porovnání fyzické a kybernetické bezpečnosti. Velice často se ty pojmy spojují nebo zaměňují. Je třeba si uvědomit, že fyzická bezpečnost je o tom, že máte nějaké prostředky, kterými bráníte průniku někam. Já tady mám znázorněnou tu elektrárnu, kde jsou tady ty žiletkové ploty a je to nějak ohrazeno. Běhají tam ti veselí pánové s těmi psy a hlídají vlastně to prostředí, aby se tam tady ten narušitel, aby se tam nedostal. Někdy mu stačí nějaké páčidlo, aby vypáčil zámek a někam se dostane. Potom je na tom, jestli jsou instalovány někde nějaké kamerové systémy nebo nějaká čidla pohybu a tak dále, aby byl ten útočník zjistitelný. Kybernetická bezpečnost oproti tomu ta je trošku jiná. Do té elektrárny si ten hacker může dostat, respektive do jejího řídícího systému, do nějakého datového centra, jenom tím, že má nějaké znalosti, nějaké schopnosti a že samozřejmě v ochraně toho kybernetického prostoru ze strany té elektrárny nebo té instituce je slabá ochrana nebo jsou tam nějaké mezery, takzvané zranitelnosti. Potom je velice snadné samozřejmě, aby tady ten hacker, který je anonymní, se dostal dovnitř a nepotřebuje ani to páčidlo, ani překonávat nějaká hrazení, ani se dostávat někde do nějakých místností přes nějaké zámky. On se tam dostane přes ty komunikační linky. Takže náš reálný svět se prolíná s tím digitálním, s tím kybernetickým a je zřejmé, že minimálně to, co tady mám znázorněno a mnoho dalších oblastí lidské činnosti je ovlivněno kybernetickou bezpečností a protože všechno je propojeno, všechno spolu komunikuje, tak všechno je také samozřejmě z toho internetu zranitelné. Klasika jsou třeba ty nemocnice, tam dochází k úniku citlivých dat velice často, ale už byly zapsány případy, kdy PLC zařízení, to je hardware, který se používá na řízení nějakého stroje nebo nějakého procesu, tak ta PLC zařízení byla napadena a potom došlo k tomu, že třeba Lexelův gamanuš řezal jinde, než měl a tak dále. Může se změnit zásahem hackera dávkování inzulinu třeba nějakému nemocnému na jednotce intenzivní péče a tak dále. Když se bavíme o zločinu versus kyberzločinu, každý zločin potřebuje nějaké prostředky, potřebuje motiv, potřebuje příležitost, máte tam nějakého útočníka, toho zločince a nějakou oběť. Ten zločinec si nějakým způsobem může tu oběť vytipovat, ale může to být samozřejmě náhodná volba. Buď potřebuje zbraň, nebo nepotřebuje zbraň, to je podle toho, co chce provést a jaké má schopnosti a jestli má fyzickou převahu nebo nemá. Naproti tomu kyberzločin, ten je elektronický, je nehmotný a útočník často se nachází někde jinde, než je ten zločin páchán, to znamená, ho vůbec nemůžete dostihnout. Skrývá se za nějaká komunikační zařízení, lze ho velice těžko vypátrat, pokud je někde figuruje nějaké přihlášení, tak on je samozřejmě skrytý za nějakými niky, za nějakými tagy, přes které ho vlastně nejste schopni identifikovat. Když se bavíme o hackerech, tak hackři v dřívějších dobách byli považováni za lidi, kteří byli takoví průzkumníci, experimentátoři a v podstatě oni neměli ty zlé úmysly, oni jenom chtěli ty svoje znalosti si vylepšovat a něčeho případně dosáhnout. Mnohdy se používali na to, aby vyřešili nějaké problémy. To znamená, nebyli vždy bráni negativně. Já tady mám takový slide o phishingu. O phishingu jste určitě slyšeli. Phishing je velice známá technika, kterou hackři útočí. Přijde vám nějaký mail, vy v tom mailu najdete nějaký odkaz, který se vám zdá v rámci toho textu, že to je relevantní, kliknete na něj, přihlásíte se někam,
tam se vám zobrazí webová stránka. Na té webové stránce není nic závadného na první pohled. Vypadá to jako stránka vašeho internetového bankovnictví, vaší banky. Vy tam vyplníte přihlašovací údaje a pošlete je tomu záškodníkovi. Velice často tam bývají gramatické chyby, ale nemusí, což je vidět, nebo ty formulace nebývají úplně správně česky, což je vidět tady na tom slajdu. Tohle je oficiální vlastně obrázek z České spořitelny, který rozesílá svým klientům. Pokud kliknete tady na to, na ten odkaz, tak se dostanete tam, kam se dostat nechcete, ale co potřebuje ten hacker. Když na ten odkaz ukážete myší, tak se vám zobrazuje, jaké je to URL, vlastně kam se máte, podle toho už člověk by vlastně, kdyby se díval, mohl usoudit, že je na tom něco závadného. Stejně tak, když se dostanete na webovou stránku, která vypadá takto, tak je dobré si vpravo nahoře v tom webovém prohlížeči zkontrolovat, jestli ty webové stránky jsou opravdu v pořádku, jestli jsou důvěryhodné a jestli patří té instituci, s kterou vy chcete přes ten webový prohlížeč komunikovat. Naproti tomu farming je trošku záludnější. Na první pohled nevíte, že něco špatně, a nahrávají tomu takové ty nápady, jako že budou lavičky z Wi-Fi a podobně, protože vlastně principem farmingu je to, že hacker získá kontrolu nad nějakým takzvaným DNS serverem, Domain Name Services, to je server, který vlastně slouží k tomu, aby překládal názvy na IP adresy, to znamená, vy napíšete www.seznam.cz do prohlížeče a on to překlopí, vyhledá si www.seznam.cz databázi a překlopí to na nějakou IP adresu a tu potom samozřejmě volá, kontaktuje ten server. Pokud je zneužit DNS server v rámci toho farmingu, tak vám to www.seznam.cz v našem příkladu překlopí na IP adresu zařízení toho hackera, vy se přihlásíte tam, ty webové stránky, ke kterým se dostanete, vypadají nezávadně, vyplníte tam ty přihlašovací údaje a ty jsou potom zaslány tomu hackerovi. Co bývá takovým prvním momentem, kdyby člověk měl zpozornit, je to, že velice často jste tázáni na informace, které běžně v tom formuláři nezadáváte. Na to je třeba si dávat pozor a být opatrný. Co já znám z praxe, tak právě díky tomu farmingu, díky napadení zařízení, která jsou veřejná, můžou to být zařízení ne DNS server, ale access pointy a zařízení, ke kterým se připojujete, tak ta potom způsobují, že jste připraveni o nějaké finanční prostředky. Já znám případy, kdy si někdo objednával letenku nebo si objednával palubní lístek na nějakou loď a šlo to buď způsobem, že se připojil někde v kavárně nebo na letišti nebo někde v nějakém dopravním prostředku a provedl tu platbu tam. Případně byly napadené webové stránky, přes které to realizoval. Doporučuje se finanční transakce provádět připojením přes hardware, který znáte nebo o kterém vám je známo, že je v pořádku nebo že by měl být v pořádku. Pokud se připojíte někde v autobusu nebo v taxíku nebo v lavičce, na lavičce k nějakému zařízení, které vám umožní přístup přes Wi-Fi na internet, tak tam samozřejmě není zcela jasné, jestli to bude v pořádku nebo nebude. Já jsem mluvil o těch SCADA systémech, to jsou systémy, které se podílejí na řízení nějakých procesů, sestávají ze softwarové a hardwarové části. Hardwarová část jsou ty PLC automaty, ty potom jsou na konci v tom stupni toho řízení, oni ty PLC automaty řídí třeba otáčky motorů, řídí nějaké výrobní procesy a velice často nejsou přímo připojeny do sítě. Jo, tady mám síť té organizace, ten PLC automaty až za něčím. Případně bývají úplně odpojený, ale dochází k těm sítím, které jsou skryté, nějací zaměstnanci a tím můžou být taky potenciálním zdrojem nějakých problémů. Když jsem mluvil o tom Stuxnetu, tam vlastně k té nákaze došlo díky tomu, že byť ta vnitřní síť toho zařízení na obohacování uranu byla samozřejmě nějakým způsobem chráněna fyzicky, to znamená, byly tam nějaké kontroly a jenom tak se tam nedostal běžný zaměstnanec, byli tam zaměstnanci s určitým povolením, ale k té nákaze došlo díky tomu, že provedli servisní zásah USB klíčem, na kterém byl ten malware. Ten malware po internetu běhal, říká se, několik let a on samozřejmě byl napsaný takovým způsobem, že hledal jenom určitý typ toho PLC zařízení, které potom, když našel, tak
tak tam provedl ty změny a vedlo to k té destrukci. Klasika u tohoto útoku je to, že využívá, a je to i mnoho jiných útoků, on využívá nějaký zranitelností aplikace nebo zařízení, tady konkrétně to je tam Acrobat. Říká se, že neustále máte záplatovat, to znamená nejenom váš operační systém, jestli máte Windowsy nebo něco jiného, ale i ty aplikace, které vlastně tam máte, protože ty aplikace mají skryté vady, kterým se říká zranitelnosti, o kterých se při vývoji nevědělo, ono se na ně přichází postupem času. O některých se neví velice dlouho a ví o nich hackři, takže oni přestají tyto zranitelnosti, vlastně zneužívají potom ty aplikace a ta zařízení a vedou přes ně ty útoky. Pokud je nějaká zranitelnost nalezena, tak samozřejmě se použije to zařízení pomocí této zranitelnosti a dojde k průniku přes firewall. Firewall vám chrání organizaci od internetu. V momentě, kdy se dostaneme do vnitřní sítě, tak najdeme zařízení skenováním zranitelností, které nějaké zranitelnosti má a to zařízení potom samozřejmě zneužiju. Pokud je to server, jak je tady naznačeno, který je Active Directory, Domain Services, to znamená, jsou tam veškeré informace o uživatelských účtech v té organizaci a útočníkovi se povede na tomto stroji najít nějakou zranitelnost a zcizit nějaké přihlašovací údaje, no tak on se potom může samozřejmě dostat dál v té síti. Dostane se potom k tomu SCADA systému, tam už má nějaké přihlašovací údaje a on je potom propojený přes to SCADA HMI, to je Human Machine Interface, se tomu říká, to je část, která komunikuješ potom s tou obsluhou, tak se dostane vlastně do té oddělené sítě, kde už jsou připojené ty kontrolery, které vám mohou řídit tu výrobu nebo tu elektrárnu nebo to vodní dílo. Tam potom samozřejmě provedou nějaké příkazy a způsobí to, co potřebují. Já jsem mluvil o tom ransomwareu. Ty ransomware jsou velice záludné. První indicie, že se vám něco na tom počítači děje, ve smyslu toho šifrování, je to, že ten počítač začne být pomalejší. Velice často vám bliká disk a prostě ten počítač je zpomalený a víte, že se tam něco děje. To už může být signál, že došlo k nákaze tím ransomwarem a že vám právě probíhá zašifrování vašeho disku. Neříkám tím, abyste byli v panice, když se vám zpomalí počítač, ale říkám, že to je první indicie. Velice často ty ransomware už nešifrují celý disk, ale zašifrují pouze zaváděcí sektor, takzvaný master boot record. Tam je to v podstatě blesková akce a vy potom díky tomu, že se nedostane ten systém k tomu master boot recordu, tak on potom není schopen vlastně zavést systém, takzvaně nabootovat. Buď se využívá při útocích toho ransomwareu k nepozornosti uživatele, k tomu se dostanu dále, ale teď u těch novějších bývá využita nějaká zranitelnost nějakých systémů, to znamená, ty systémy nejsou aktuální, mají tam nějaké nezáplatované zranitelnosti a toho se dá samozřejmě při útoku tím ransomwarem využít. Já tady mám příklad anatomie toho ransomwareu, kdy selže nejenom technika, ale i ten lidský faktor, to je vlastně případ, co se stalo tady v Brně. Útočník zašle té oběti nějaký mail, může to být mail, který je spam, ale tváří se jako relevantní mail, může dojít třeba nějaké fakturance faktura, ona těch faktur přijímá denodenně mnoho, takže vůbec není schopná posoudit v tom kvaltu, který má, chce mít všechno rychle hotovo, že ten zrovna tento dokument je nějaký závadný, vypadá to všechno standardně. Po té cestě samozřejmě selhávají nějaká technická opatření, jak mám v tom červeném chlívečku, selhal spam filtr, IP a reputace, to bylo všechno z pohledu toho technického řešení v pořádku. To technické řešení mohlo být nezáplatované nebo neaktuální, anebo ještě se nevědělo o tomto typu malwareu. Uživateli dojde na nová zpráva, antivirus na straně uživatele také selhal, no a uživatel otevírá tady klasickou Wordovou přílohu. Otevře ten dokument, ptá se ho Microsoft Word, jestli chce povolit makra, uživatel kliká rychle ano, protože to chce mít otevřené, takže to odklikne, v tu chvíli se spouští soubor, který vytváří nějaké činnosti, takzvaný BAT soubor, spouští se Windows Script a natahuje se malware do toho počítače. V momentě, kdy se natáhne, tam samozřejmě po cestě zase selhávají ta technická opatření, tak se spustí, tady mám naznačeno fail.exe,
a spouští se tak, že on vlastně skrytý pod standardním Windowsovým procesem svhost. Kdybyste se podívali do správce úloh ve vašem počítači, tak uvidíte, že to se svhost je tam spuštěno několikrát a vy vůbec nevíte vlastně, co se zatím děje. Je to spustí pod takovýmto procesem, nastaví se šifrování, samozřejmě mezi tím probíhá komunikace s tím control command serverem, takzvaný řídící server, zašifruje data, případně, když je ten malware pokročilejší, tak vám na tom daném zařízení smaže takzvané shadow zálohy a potom je vám zobrazen ten požadavek, kde vám říká zaplať tolik a tolik a já vám pošlu klíč. Nejmyslí víte, co to jsou shadow zálohy, to je, když instalujete něco na počítači, tak ten počítač si sám o sobě udělá takzvanou shadow kopii. To je vlastně jakási image toho systému a v případě havárie systému se potom z té shadow kopie dá ten systém obnovit. Dalším typem útoku je takzvaný útok watering hole. Je to analogie s útokem nějakého dravce, který čeká u napajedla, až tam přijde nějaká kořist napít se té vody a on vlastně nemusí nic dělat, jenom čeká. Jakmile tam přijde nějaká ta antilopa nebo nějaký zajíc nebo nějaké to zvíře, tak on po něm vystartuje a sežere ho. Tato hackerská technika je obdobná, to znamená, já nenapadám přímo toho uživatele nebo tu organizaci, ale zaměřím se, zase musím, trvá to nějaký čas ta příprava, zjistím si, kam zaměstnanci té organizace často chodí, na jaký web, může to být web sociálního zabezpečení, může to být web nějakých jiných služeb, může to být web nějaké právní kanceláře, souvisí to prostě s jejich pracovní činností. Tyto webové stránky ten útočník oskenuje, zjistí tam nějaké zranitelnosti a ta stránka, která to vyhraje, která je nejvíce zranitelná, tak potom je ten daný server napaden a vlastně se čeká jenom, až se přihlásí ti správní lidé a ten hacker se dostane potom díky tomu přihlášení přes infikovanou web stránku do té dané organizace a tam už potom páchá to, co potřebuje. Standardní definice je ochrany, že nejlépe se chránit to, co chránit nemusíte. Čím méně máte zařízení, která musíte chránit, čím méně informací evidujete, které musíte chránit, tak tím méně opatření potom zavádíte samozřejmě, ale jelikož v dnešní kybernetické době máme nějaká zařízení, máme nějaké informace, tak z toho první části slajdu nevystačíme a opravdu se musíme tou ochranou zabývat, a to intenzivně. Když se bavíme o tom, proč něco musíme chránit, tak já jsem tady vymyslel 3 důvody, ono jich může být víc, ale v podstatě z pohledu principu stačí tady tyto 3. A sice je to nějaký soulad s nějakou legislativou. Veškerá lidská činnost v každé zemi je omezena nějakými mantinely, to je nějaká legislativa. To jsou nějaké zákony, které vás prostě drží v nějakých mezích. Když z těch mezí vybočíte, tak následuje nějaká sankce, ať už je to sankce finanční, trestní nebo nějaké jiné povahy. To samé samozřejmě i v oblasti kybernetické bezpečnosti. Není to jenom zákon o kybernetické bezpečnosti, o kterém tady můj předřečník, myslím, vykládal. Slyšeli jste o zákonu 181/2014 sbírky o kybernetické bezpečnosti? Pokud ne, to, jo, slyšeli, tak to nemusím opakovat. Jenom chci říct, že ten zákon je velice dobrým milníkem v oblasti kyberbezpečnosti, nejen v České republice, ale i v Evropě. My jsme jeden z mála prvních států, který takový zákon má. Ten zákon říká, kdo pod něj spadá. To jsou takzvané povinné osoby. Ty povinné osoby jsou vyjmenovány v paragrafu 3 konkrétně pod jednotlivými písmenky. A když jste povinná osoba, tak jste jedno z těch písmenek a musíte se tou kybernetickou bezpečností zabývat nejenom podle vaší dobré vůle, ale podle toho, co ten zákon nařizuje, respektive co nařizuje vyhláška 316, která se nazývá vyhláškou kybernetické bezpečnosti. Tam jsou ještě 2 vyhlášky, 315, 317. Jedna říká, co to je kritická informační infrastruktura a ta druhá říká, co jsou takzvané významné informační systémy. Ta první verze toho zákona byla, nebo té vyhlášky byla napsána neúplně dobře, respektive byly tam vpašovány některé prvky, které tam být neměly, a sice například v kritické infrastruktuře nebyla ani jedna nemocnice, protože tam bylo kritérium 2500 lůžek. Každý v této republice ví, že žádná nemocnice nemá
2500 lůžek a více, ale bylo to tam dáno jako kritérium, to znamená, nespadla pod ten zákon žádná nemocnice. Co se teď po transpozici evropské směrnice NIS změnilo a v rámci poskytování základních služeb tam padnou i ty nemocnice, k velké radosti. Oni měli čas 2 roky, v podstatě, které získali něco udělat, ale velice často nedělali nic, takže teď stojí před 2 úkoly. Jeden úkol je, že musí velice často updateovat infrastrukturu a druhý úkol je, že tam musí postavit ty bezpečnostní opatření. Kontinuita biznisu. Nevím, jestli jste o tomto pojmu slyšeli, ale každá organizace, která něco realizuje, se zabývá, nebo měla by se zabývat kontinuitou biznisu, to znamená, měla by si nastavit ty procesy tak, aby věděla, že když se stane něco, tak se na to nějak reaguje a po nějaké době stanovené se ta organizace po nějaké havárii nebo nějakém bezpečnostním incidentu dostane zase do toho poskytování služeb v tom plném rozsahu. Také se zabýváme ochranou aktiv. Já o těch aktivech budu ještě dále mluvit. Aktiva, to je to, co má pro tu organizaci nějakou cenu. Nemusí to být vždycky jenom peníze. Naopak, mezi aktiva se mohou počítat například lidé. Můžou to být pracovníci, kteří jsou z nějakého pohledu důležití pro tu společnost. Můžou to být nějaké technologie. Samozřejmě jsou to informace. Říkal jsem o těch aktivech. Aktiva, když to vztáhnu k zákonu kybernetické bezpečnosti, respektive k vyhlášce, tak je rozlišujeme na primární a podpůrná. Primární aktiva, to jsou ta hlavní aktiva. V definici je řečeno to informace nebo služba. A ta podpůrná aktiva působí vlastně takovým způsobem, aby mohla ta primární fungovat. To znamená, podporuje jejich činnost. A to jsou technická aktiva, zaměstnanci a dodavatelé ICT služeb. Jak vidíte, jsou tam změnití zaměstnanci a dodavatelé, jsou to lidské faktory, na které se velice často zapomíná. No, mezi technická aktiva potom patří technické vybavení, komunikační prostředky, programové vybavení a objekty, ve kterých jsou umístěny informační systémy. Takže aktivem je vlastně i nějaká místnost, nějaká serverovna, kde jsou ta zařízení. Tu místnost musíte chránit, musíte v ní nastavit vhodné provozní podmínky, to znamená klimatizace a tak dál, aby ta zařízení, která jsou umístěna v té serverovně, to jsou další technická aktiva, tak aby správně fungovala, aby ta primární aktiva, ty informace, služby, které vlastně jsou prostřednictvím těch zařízení poskytovány, tak aby opravdu poskytovány byly dobře, kvalitně a ve stanoveném čase a kvalitě. Když se bavíme o informační bezpečnosti, tak já tady mám znázorněno, vlastně, čím se v té informační bezpečnosti zabýváme. My chráníme informaci a tu informaci musíme chránit po celou dobu cyklu, kdy ta informace existuje. Jsou známé ty případy, kdy v nemocnici jsou zcizeny nějaké údaje o pacientech. Já sám jsem viděl tady na Zahradníkově, že tam nějaký pracovník tlačil vozík a z toho padaly ty zdravotní karty a on na to nehleděl a jel dál a pak to házel na nějakou AVI na korbu, protože to mělo být termicky skartováno. Tím pádem bylo jedno, že tam po cestě něco ztratil a že se to občas někdo zvedne. To je samozřejmě špatně. Na tu informaci musíme hledět po celou dobu její existence, toho jeho životního cyklu. To znamená, když ta informace vzniká, musíme ji chránit i při zpracování, při ukládání a manipulaci, při přenosu a samozřejmě ještě předtím, než je zlikvidována. O té likvidaci měl být vyhotoven nějaký protokol o likvidaci, pochopitelně. Velice často se stává, že se stěhuje nějaká kancelář, v té kanceláři zůstává starý nábytek, protože ten dotyčný zaměstnanec se domluví a ten nábytek se bude obměňovat do nové kanceláře, nový koberec, nový stůl, nové pořadače, nové křeslo a v té staré kanceláři v podstatě nic nezůstane. A někde vzadu, v jednom šuplíku v tom pořadači, je schována USB a na tom USB jsou nějaké informace, případně citlivé informace. To je samozřejmě špatně. Velice často se stává, že se likvidují multifunkční zařízení, to jsou ty takzvané kopírky. Mnohdy si lidé neuvědomují, že na těch kopírkách už je nějaký informační systém nebo operační systém, je tam hard disk a na tom hard disku jsou zpravidla uloženy dokumenty, které zrovna procházely tím zařízením. Pokud to zařízení je součástí nějakého document management systému, mohou tam být například výplatní lístky a tak dál. Takže pokud se likviduje ten stroj, musí se samozřejmě likvidovat i ten hard disk, na kterém jsou ty informace.
Já jsem zažil v mém předchozím působení v firmě Konica Minolta, kdy nejmenovaná banka likvidovala ty stroje a ty stroje, než se nakládali na korbu toho nákladňáku, který to odvážel potom na likvidaci, tak se z nich museli demontovat harddisky a před těmi úředníky z banky se museli rozbít kladivy, aby bylo zřejmé, že ty harddisky nebudou v pořádku. I tak se to dá dělat, ale samozřejmě na to jsou už řešení. Ke kontinuitě biznisu mám ještě tento slide. A je tady řečeno, to je strategická a taktická způsobilost organizace být připravena reagovat na incidenty a narušení činnosti organizace. Ta organizace, jak jsem říkal, si musí stanovit úroveň poskytovaných služeb, tu standardní, normální, pak si musí také stanovit, jaká ta úroveň je minimální, to znamená, vím, že se stane něco hypoteticky, nějaká havárie, dojde k výpadku napájení nebo se stane něco jiného, to si musím samozřejmě dopředu sepsat, co se může všechno přihodit a jaké jsou potom scénáře, co se vlastně bude dít. Já jsem mnohdy zažil, že došlo k výpadku proudu, to je docela triviální záležitost a měla naprosto fatální následky, které vedly například ke ztrátě dat. A to takovým způsobem, že to na tu firmu mělo vliv a přišla třeba o data za několik měsíců působení obchodních pracovníků organizace, což pro obchodní organizaci je velice, velice nemilá ztráta. Takže třeba se toho kontinuitou biznisu zabývat a nejenom z pohledu, že si nadefinuju, jakou chci mít úroveň služeb, jakou chci mít úroveň minimálně poskytovaných služeb, ale musím také neustále testovat, jestli ten systém, který jsem nějak nastavil, tak jestli je funkční. To znamená, musím dělat takzvané disaster recovery plány, takzvané DRP plánování a musím dělat DRP testy. To znamená, pokud zálohuji data z databáze, musím si vyzkoušet, že ta data jdou zpátky nahrát a že jsou tak, jak byla. Pokud dělám zálohu nějakého operačního systému, můžete dělat zálohu operačního systému na vašem notebooku třeba, tak vy vlastně tu zálohu děláte a nevíte, jestli v případě havárie toho notebooku to dostanete zpátky. Pokud je to u jednotlivce, tak to není až tak bolestivé, přijdete třeba o nějaké fotky, ale pokud je to nějaká firma, tak ona má zálohována data, ale nemá zálohován správně operační systém nebo nemá otestován, že se to dá z té zálohy navrátit, tak když dojde k nějaké havárii, tak oni v podstatě musí znovu nainstalovat celý operační systém, nainstalovat tam všechny aplikace, nakonfigurovat to, pak tam nahrát ty databáze a potom by to měli teoreticky ve stavu, jaký byl před toho havárii. To může trvat den, může to trvat týden. Je potom třeba si říct, jestli ta organizace může být týden bez tady té funkčnosti. Já jsem byl na přednášce jedné společnosti z České republiky, která vyrábí dveře a zárubně ke dveřím, je to velká společnost a to byl seminář k Industry 4.0, průmysl 4.0, kde demonstrovali, jak jsou vpředu, jak jsou skvělí, jak to mají krásně nastavené všechno. A demonstrovali také, že vlastně u nich je příklad toho, že jejich ERP systém, to je systém, který řídí tu firmu vlastně, velice dobře komunikuje s MES systémem, to je systém, který řídí výrobu, Manufacturing Execution System, že mají výrobní linku, na té výrobní lince jsou veškeré ty jednotlivé body toho zpracování, toho pracovního procesu, byly spočítány na vteřiny, jak dlouho ten proces trvá, když ty dveře tam jeli a byly poškrábané, tak se odkláněly tou linkou někam jinam, když jeden ten bod v té lince vypadnul, tak ta výroba se směrovala jinak. Všechno to krásně fungovalo. A já když jsem se na závěr zeptal, jestli se zabývají kontinuitou biznisu, tak oni říkali, nezabýváme, proč. Já jsem říkal, no protože když vám zavaruje ten MES systém, který vlastně řídí celý ten výrobní cyklus, tak je vám úplně k ničemu, že víte, jak dlouho trvá jednotlivá operace na té lince ve vteřinách, když vám to celé nefunguje. Velice často se dopouštějí zvláště manažeři základního omylu, že si říkají a spojují IT oddělení s kybernetickou bezpečností. Je to velký omyl a já se ho snažím vyvrátit a je to někdy velká práce, protože když si některý manažer myslí to, co je tady napsáno, tak to znamená, že neinvestuje prostředky a lidské zdroje tam, kde by bylo potřeba a tím pádem ta organizace nemusí v případě havárie správně fungovat. IT oddělení je oddělení, které supportně udržuje tu organizaci v chodu a samozřejmě aplikace nových záplat a aktualizace firmwareu, to jsou riskantní operace, může se stát, že prostě po aktualizaci
firmwareu diskových polí vám ty diskové pole potom nejedou a ta data, co tam máte, jsou nenávratně pryč. Může se vám stát, že switch, u kterého aktualizujete firmware, také nefunguje. Může se vám stát, že Windowsy, které aktualizujete, nefungují. Možná se to někomu z vás stalo, že to padlo do té modré obrazovky a je to mrtvý počítač, pak to musíte nechat přeinstalovat nebo udělat nějaké recovery nějakým odborníkem. Těm takzvaným ajťákům se do toho nechce samozřejmě, jo? Protože ty systémy žijou. Když si vezmete, že to je nějaká třeba velká firma, tak oni ví, že mají k dispozici nové záplaty pro diskové pole, nové záplaty pro switche, v kterých se opravují nějaké chyby třeba, nějaké zranitelnosti těch systémů, které můžou zneužít hackři, ale jim se do té reinstalace nechce, protože ví, že když to špatně dopadne, že třeba nemohou nahradit ten switch novým switchem nebo to diskové pole, tu řídící jednotku, jinou řídící jednotkou, protože prostě nemají. A oni to nemají ani kde otestovat často. Aby to mohli otestovat, to samozřejmě stojí peníze. Muselo by se koupit identické zařízení, na jim to nejprve vyzkoušet, zjistit, ano, je to v pořádku, a teprve potom mohou udělat vlastně ten ostrý update na tom ostrém, té ostré technologii. Já jsem zažil mnohokrát, kdy Windows dostali nějakou relevantní záplatu, Microsoft vypustil do světa, ta záplata způsobovala, že byla potom nějaká nefunkčnost anebo nějaké pády toho systému v závislosti na tom, že se to bylo třeba s nějakou aplikací. Takže IT oddělení se do toho nechce. IT oddělení je také organizačně často podřízeno finančnímu řediteli, což není dobře, protože finanční ředitel to je člověk, který sedí na penězích a on je členem managementu, ten vedoucí IT oddělení není členem managementu a díky tomu finančnímu řediteli vlastně neprosadí to, co potřebuje. Nehledě na to, že mnohdy se na to hledí, jakože si říkají, to IT oddělení chce zase nějaké hračky, my to kupovat nebudem. IT oddělení je vnímáno jako supportní oddělení, to znamená, musí všem vyhovět. Jsou takové požadavky uživatelů, které jsou často poměrně zásadní z pohledu bezpečnosti, jakože se používají vlastní mobilní zařízení ve firmě a nikdo se nezabývá řízením těch zařízení i z pohledu bezpečnosti. Na těch zařízeních jsou firmní informace, přitom ten člověk, když skončí pracovní poměr, tak mu to zůstane a odnáší si citlivé informace. Také nevíte samozřejmě, kdo s tím zařízením, když je ten pracovník doma, kdo si s tím hraje, může to být notebook, s kterým si hrají jeho děti, můžou tam chodit na nějaké závadné stránky a tak dál. A ti zaměstnanci neradi dokumentují svoje činnosti. Oni to rádi udělají, ale už to neradi sepisují, což samozřejmě zase v rozporu se systémem řízení bezpečnosti informací, protože tam se musí všechno pečlivě dokumentovat. Když se něco stane, tak se potom jde po té dokumentaci, aby se zjistilo, co se stalo, proč se to stalo. Ti ajťáci jsou z pohledu kybernetické bezpečnosti jakýmsi způsobem dozorování, hlídání a oni to nemají rádi. Byť já vždycky říkám, že to je pro jejich dobro, protože většinou, když se někde něco stane a v tu chvíli se tam vyskytnul IT pracovník, tak to všichni automaticky svádějí na něj, řeknou, on tady byl, tak to určitě způsobil. No IT oddělení bývají podfinancována a samozřejmě chybí jim také odborná způsobilost, protože ti dobří odborníci nejsou a pokud jsou, tak jsou drazí a ty společnosti, zvláště státní správa, je prostě nemohou nakoupit. No a dalším minusem pro IT oddělení je to, že IT oddělení má v majetku veškeré ICT, myslím tím informační komunikační technologie a veškeré softwary, takže když se ten manažer z top managementu dívá do té excelovské tabulky a kouká, jak je to v pohledu nákladu ve firmě, no tak vidí, že IT oddělení je úplně nahoře a si říká, to IT nás stojí strašně moc peněz. Ale to IT nestojí ty peníze. Ty peníze, které IT vlastně spravuje prostřednictvím těch technologií a těch softwarů, tak to slouží celé té společnosti, to není výmysl IT. Když se zamyslíme nad tím, co dnešní člověk potřebuje v dnešní složité době, tak se musí dobře orientovat v tom kybernetickém světě, musí vědět vlastně, co se může stát, co musí dodržovat, musí mít nějaké povědomí o právní problematice, a musí samozřejmě znát správnou terminologii, protože když se baví zvlášť v nějaké firmě někdo, kdo není z IT, s člověkem, který je z IT, tak oni se nedomluví. Pro ten IT člověk, to jsou většinou takoví ti blázni, co chodí kolem zdi a když je pozdravíte, tak se vás leknou, tak on mluví prostě jinak, než ten běžný pracovník. A ještě nejhůře se jim domlouvá s top managementem, protože top managementem to jsou takoví ignoranti, velice často lidi, kteří jsou rádi, když je někdo poslouchá, a oni nerádi naslouchají. Já znám tady z jedné brněnské instituce, kdy je tam odbor informatiky, jmenuje se OMI, a to je zkrátka toho oddělení, a ti ostatní úředníci jim říkají, no vy mluvíte to vaši omištinou, my vám vůbec nerozumíme.
Takže pokud tady tohle všechno si splníte, tak máte v sobě nastavený jakýsi, já tomu říkám human firewall, to znamená, máte v hlavě něco, co tu vaši činnost správně koordinuje a hlídá. V dnešním století je tedy potřeba dodržovat standardy, které jsou stanovené předpisy a samozřejmě musíte být v souladu. Když všechna ta kolečka nebudou dobře fungovat, tak se vždycky něco stane. Jste postiženi nějakou sankcí nebo se stane nějaká havárie, nějaký kybernetický bezpečnostní incident a tak dál. Takže bez toho souladu to opravdu nepůjde, byť ty potřeby toho souladu jsou mnohdy tak náročné, například s příchodem GDPR, o které se krátce zmíním, o to jste asi slyšeli, Gender Data Protection Regulation, je to ochraně osobních údajů, tam jsou sankce 20 milionů eur za pochybení nebo 4% z celosvětového obratu, což je sankce, nedá se říct likvidační, a proto ani nemám vlastně název, jaká sankce to je. 20 milionů euro, to je strašně moc peněz. Mluvil jsem o standardech, já tady mám znázorně jenom některé, nejsou to prosím vás všechny, kterým bychom se měli zabývat, ale já bych tady zmínil normy ISO 27000, systém řízení bezpečnosti informací. Pokud chcete tu bezpečnost řídit, tak určitě potřebujete tu normu. Potřebujete se zabývat analýzou rizik, to znamená, musíte najít, jaké zranitelnosti má ta organizace, jaké jsou hrozby, které jich mohou zneužít a jaké riziko, že ty hrozby, ty zranitelnosti zneužijí. No a já jsem mluvil o té kontinuitě biznisu, no tady máme taky normy, pak tady máme nějakou normu na kvalitu. Já musím se trošku zrychlit. Když bavil jsem se o institucích s vámi, tak já bych zmínil tady v České republice velice důležitá instituce, která je v Brně. Je to Národní úřad pro kybernetickou informační bezpečnost. To je vlastně lídr kybernetické bezpečnosti, nejvyšší autorita v České republice. My jsme rádi, že v Brně, obyvatelé Prahy nejsou rádi, že to je v Brně. To já slyším velice často a vždycky slyším, že to je ten brněnský pohled na věc a že v Praze to vidí jinak. Také bych zmínil agenturu ENISA. Tady mám o ní jeden speciální slide. Je to agentura pro elektronickou informační bezpečnost. Ta agentura vydává nějaké normy, nějaké standardy, které potom implikují nějaké změny, například v našem zákonu o kybernetické bezpečnosti. Ovlivňuje konání Evropské unie a vlastně jejím cílem je, aby ty systémy a to konání těch institucí, aby to podléhalo nějakým normám, standardům, aby to konání bylo bezpečné, aby ty státní instituce ty svoje služby poskytovaly v nějaké kvalitě a dobře. Mluvil jsem o lidském faktoru. Já tady mám jednoho pěkného pána, který nám říká, že systém je bezpečný tak, jak bezpečný je jeho nejslabší článek. Je to systémový analytik Bruce Schneider. A hardware atakují pouze amatéři, profesionále se zaměřují na lidi. Lidský faktor je, jak jsem říkal, důležitý, je to strategický význam a když se podíváte na nějaké známé havárie z minulosti, a nemusí to být oblast kybernetické bezpečnosti, můžu zmínit třeba Černobyl, tak tam to je klasické selhání nejenom technologie, ale lidského faktoru. Když se podíváte na ten časový sled těch událostí, tak tam ten lidský faktor selhal mnohokrát. A jak se říká, velice často to je opravdu ten princip, že tak dlouho se chodí se čbánem pro vodu, až se ucho utrhne a potom se něco samozřejmě stane. Když se bavíme o bezpečnosti informací, tak se bavíme o takzvané triádě, když se bavíme o integritě, důvěrnosti a dostupnosti té informace. Integrita znamená, že ta informace se nemění, respektive můžou ji změnit jenom oprávnění uživatele, to je ta důvěrnost. A dostupnost se k té informaci tehdy, když potřebují. Klasický příklad vaše internetové bankovnictví. Chcete, aby s těmi penězi, které jsou vlastně hypotetické, když vám tam někdo umázne 10%, tak s tím nic neuděláte, tak jak se to stalo Řekům. Potřebujete, aby s těmi informacemi o těch vašich vkladech manipulovala pouze banka a vy, nikdo jiný. To znamená, je tam zachována integrita, je tam zachována důvěrnost, jenom vy a ta banka, a je tam zachována dostupnost, dostanete se přes to internetové bankovnictví tehdy, kdy potřebujete. Jak tady mám zmíněno, velice často je to problém samozřejmě, protože společnosti chtějí na jedné straně zlepšovat svoje služby, na druhé straně snižují náklady, takže to se vždycky někde musí odrazit. Ten balíček peněz je většinou pořád stejný. Já jsem říkal, že se zmíním o ochraně osobních údajů, tady mám v tom takový obrázek jenom pro ilustraci.
Osobním údajem v podstatě je cokoliv, co vede k identifikaci nějakého člověka. Pokud řeknu, že v domě popisné číslo a ulice bydlí nějaká blondýna a ta blondýna má 20 let a žádná jiná blondýna tam není tohoto věku v tomto domě, tak v podstatě je to osobní údaj, protože to vede k identifikaci toho člověka. GDPR, jak jsem říkal, je norma, která už je platná, účinnost má u nás od 25.5.2018, bude implikovat změny v našem zákoně 101/2000 o ochraně osobních údajů a mimo ty sankce tam přichází i nějaké další změny. Je tady obava, že samozřejmě tzv. Kverulanti budou využívat, jako například, že musí sdělit tomu tzv. Subjektu údajů ta instituce, kde jsou ty jeho data zpracovávány, jakým způsobem, kdo tam má přístup. Když se takhle dotážete třeba dopravního podniku, který mimochodem eviduje nějaké údaje, které můžou být považovány za osobní, tak on by vám měl potom říct, jakým způsobem, kde zpracovává. Jak jsem říkal, sankce je tam velice, velice likvidační a teď otázka, jak to u nás dopadne. Někteří právníci říkají, že to zůstane pořád stejně, tak jak je to teď. Někteří říkají, že se bude využívat těch sankčních mechanismů pro to, aby například úřad z Německé republiky postihnul nějakou naši organizaci. To je otázka, uvidíme, jak to dopadne. Každopádně tu normu v takovéto podobě, na ní se podíleli velkým dílem také právní kanceláře a neziskové organizace a je tam zcela jasný úmysl na tom nějakým způsobem vydělat. Bavil jsem se o technologiích. Technologie samozřejmě všechno nevyřeší, důležití jsou také ti lidé. A vedoucí pracovníci to velice často řeší z pohledu těch technologií, což je špatný přístup a jak tady vidíte, tak ty statistiky jsou různé, ale ten podíl lidského faktoru na těch problémech bývá mezi 60-70% z pravidla. Takže každá organizace je v podstatě směs tří základních kamenů a jsou to lidé, procesy a technologie. U těch lidí samozřejmě záleží, jakou mají kvalifikaci, procesy, jaké máte nastavené a technologie samozřejmě, jestli technologie jsou moderní nebo nejsou moderní, v jaké kvalitě jsou schopny fungovat. Když se na to podívám z pohledu kybernetické bezpečnosti, tak ti pracovníci už mají rozdány nějaké role, které jsou v souladu s tím zákonem. Když je organizace povinná, tak musí mít takzvaného auditora, musí mít manažera, musí mít garanty aktiv, musí mít architekta, mají nějaký tým kybernetické bezpečnosti, mají tým, který se zabývá reakcí na nějaké problémy kyberbezpečnosti, to jsou ty CSIR týmy, Computer Security Incident Response Team. Samozřejmě je tam také nějaký požadavek z pohledu procesního řízení, musíte nějakým způsobem řídit ty kybernetické bezpečnostní události, musíte zajistit kontinuitu té firmy a musíte koordinovat ty, s kterými se potkáváte v tom procesu, to jsou dodavatele a provozovatele nějakých služeb. No a musíte mít nějaké technologie, které jsou schopny rozklíčovat, že se vůbec něco v té vaší vnitřní síti děje, jsou schopny to detekovat, vy se to dozvíte a podle toho, že se něco děje, tak jste schopni nějakým způsobem reagovat podle toho, jak máte nastaveny ty procesy. Je dobré ty informace také klasifikovat, když jste povinná osoba, tak musíte z pohledu toho zákona povinně. To znamená rozlišit, jaké informace jsou pro tu firmu důležité, jaké nejsou. Zpravidla to bývá, když nemluvím o zákonu 412, o ochraně utajovaných informací, tam je to trošku jinak to značení, tak je dobré ty informace rozlišovat minimálně na tři typy, to znamená informace veřejné, to jsou informace, ke kterým se každý dostane, informace interní, to jsou informace jenom dostupné pro zaměstnance společnosti a důvěrné, k těm se dostanou pouze někteří zaměstnanci. Říká se potom, že řešíme z pohledu těch tří pilířů takzvanou komplexní kybernetickou bezpečnost, kdy se musíme zaměřit na všechny ty kameny, to znamená na kameny v té skládačce, na lidi, na procesy i na ty technologie. Když se zaměřujeme jenom na jednu část, tak ty ostatní jsou zranitelnější a samozřejmě mohou být potom snáze zneužity. Teď se dostávám k tomu klastru. Klaster byl založen v roce 2010. Sídlo má na Masarykově univerzitě, tak jak technologická platforma kybernetická bezpečnost. A řídící výbor je tříčlenný, klaster má momentálně 22 členů. Združuje firmy, které se zabývají kybernetickou bezpečností a
Ty firmy jsou převážně v Brně, jsou tam ale i firmy pražské a jedna firma je vlastně prostředník, která reprezentuje firmu ve vietnamskou firmu, firma Pama Corporation, tady vidím Pama SRO logo, to je firma, která reprezentuje ty Vietnamce u nás. My s Vietnamci velice spolupracujeme v poslední době a sem se sehlásíte, vy si čistíte brýle. A máme velice nastartovanou dobře tu spolupráci a myslím si, že to bude mít pozitivní přínos. Vznikla tady v rámci klastru skupina GDPR, protože je to poměrně aktuální. My říkáme, že kybernetická bezpečnost se řeší jako celek a GDPR je součástí té kybernetické bezpečnosti. Teď samozřejmě se snaží všichni mluvit jenom o tom GDPR, ale GDPR je ochrana nějakých aktiv, konkrétně jsou to osobní údaje, citlivé osobní údaje a to spadá pořád do nějaké ochrany informací, takže z mého pohledu je to pořád kybernetická bezpečnost. Mám tady jako spolupracující výjimu ty tři školy, ono jich je víc, ale s těmito spolupracujeme nejvíce, to Masarykova univerzita, kde máme k dispozici kybernetický polygon, o kterém myslím kolega Přibyl mluvil. A pak tady jsou ty dvě školy, s kterými jsme prosadili tu kyberbezpečnost, výuku její na středních školách. Je to škola Čichnova v Brně a Smíchovská v Praze. Co klastr dělá? Klastr, nebo já v rámci toho klastru poskytuju členům marketingovou podporu, znamená reprezentuju ten klastr všude, kam se dostanu. Vyhledáváme projekty zahraničí, protože je dobré působit nejen na území České republiky, ale dostat se i za hranice. Pořádáme školení, vytváříme různé studijní programy. Spolupracujeme také při tvorbě legislativy, což je poměrně důležité. Klastr má dobrý zvuk a podařilo se nám spolupracovat například na transpozici NIS do zákona o kybernetické bezpečnosti. Podporujeme aplikační výzkum, působíme v několika projektech a podporujeme ty vzdělávací programy, jak se zmiňoval, ve středním školství, zaměřujeme se už i na základní školy a také poskytujeme poradenské činnosti a analýzy, audity a doporučení. Co se týče toho Vietnamu, o kterém jsem mluvil, Vietnam je velice zajímavá lokalita, byť je trošku daleko, je to 12 hodin letu letadlem. Proč Vietnam? Vietnamců je tady poměrně dost, je tady silná komunita, mají k nám dobrý vztah k naší zemi, což je velice důležité pro ty národy, které jsou v Asii. Tam bez těch kontaktů nevybudujete žádný obchodní případ a ono mnoho z nich tu také studovalo, takže je tam i menší jazyková bariéra. A Česká republika, což je důležité, je malá země a je vnímána jako země, která není nebezpečná. Mnohdy, když nasazujete bezpečnostní opatření, tak přemýšlíte nad tím, jestli to má být ze Spojených států, nebo z Ruska, nebo z Číny, nebo z Izraele, když víte, ty státy mají nějaké úmysly získávat informace, nebo chtějí prostě získat nějaké výhody a tak dál. Čína je tím velice, velice dobře známá. Vietnamský trh je poměrně veliký trh, je tam 90 milionů obyvatel, jenom v těch dvou městech, které jsme navštívili, Hanoj a Saigon, tam je dohromady přes 20 milionů obyvatel, to je víc než naší republice. Mají tam velice rozvinutou elektrifikaci, ta samozřejmě implikuje rozvoj těch technologií a nastupují tam informační a mobilní technologie ve velké míře. No a jsou také často atakováni. Když jsme tam byli v dubnu, tak zrovna v té době jim Čína odstavila jedno letiště v Hanoji. Takže klíčová místa jsou Hanoj a Saigon, oni tomu říkají Ho Chi Minh City, je to komunistický stát, podle pana Ho Chi Minha, to je něco jako Mao Tse Tung. A velice zajímavá zastávka byla i zde na Changu. Jak jsem říkal, elektrifikaci mají zmáknutou velice dobře. Je to poznat v Hanoji, to vidíte mnohde i v Saigonu samozřejmě. Vypadá to, že to nebude fungovat, ale ono to opravdu funguje. Když se podíváte, takhle vypadá pohled z jednoho baru na noční Saigon a vidíte, že to svítí a všechno je v pořádku. Takže oni na to mají svůj systém a ten systém je funkční. Tady vidíte pana Přibyla, to určitě poznáváte. Podepsal smlouvu s vietnamskou stranou o spolupráci. Když mluvím o těch středních školách, tak mě se tady tenhle diagram vám pan Přibyl ukazoval, že? Neukazoval. Tady je vidět cyklus zavedení výuky v našem výukovém systému ve středním školství. Když se na to podíváte, tak je to poměrně dlouhá doba. My jsme v roce 2015 signovali sektorovou dohodu kybernetická bezpečnost, kde byli nějací výkonní partneři a cílem té sektorové dohody bylo prosadit výuku kybernetické bezpečnosti ve středním školství.
Tu dohodu signovali i partneři typu Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, to znamená, nebylo to jenom nějaká obyčejná dohoda. A ta dohoda vznikla vlastně na popud strategie kybernetické bezpečnosti 2015 až 2020 pro Českou republiku, kterou sepsal náš Národní bezpečnostní úřad. Ta strategie byla sepsána poměrně dobře. Důkazem toho je, že mnoho okolních států tu strategii vzalo kontrolce, kontrolve, vygenerovali a považují za vlastní a vlastně nedodrží po tom, co v té strategii bylo samozřejmě stanoveno. K té strategii vzniknul akční plán a v tom akčním plánu byla reakce na to, že se konstatovalo, že je málo vzdělaných pracovníků v oblasti kyberbezpečnosti, tak tam bylo řečeno v bodě F, že se má zavádět rámce vzdělávací programy ve středním školství. Ta vzdělávací soustava je postavena tak, že máte nějaké rámce a pod tím to jsou takzvané RVP, rámce vzdělávací programy, pod tím je ŠVP, školské vzdělávací programy. Ty musí dodržet ten rámec, ale pak se můžou jeden ŠVP vedle druhého, nemusí být stejné. Nám se teda podařilo za ty dva roky prosadit ŠVP, ne RVP, ale to je i tak poměrně velký úspěch a trvalo nám to dva roky. Po dvou letech vyjednávání s MŠMT a Národním ústavem pro vzdělávání se povedlo prosadit pilotní projekt výuky na těch dvou školách, které se zmiňoval, jedna v Brně, druhá v Praze. A od tohoto roku, od září tohoto roku, ta výuka započala. No a až ti maturanti odmaturují, tak se to bude vyhodnocovat ten pilot a po vyhodnocení se řekne, jestli to bylo úspěšné a jestli to bude aplikováno dále. To bude rok 2022. Vidíte, že to je poměrně dlouho. Když si vezmu kybernetickou bezpečnost, která se mění každým dnem v podstatě, to prostředí, tak je to žalostně dlouhá doba, ale bohužel takový je stav a doufejme, že se nám to povede a v roce 2022 to bude spuštěno. Já ještě samozřejmě vedu nějaká jednání a snažíme se s NÚVem dosáhnout toho, že by se podařilo potom udělat to RVP, ale to předbíhám, uvidíme, jak to dopadne. Tady jenom vidíte krátce škola Čichnova. Je to škola, která má poměrně hodně budov. Jsou tam rozsáhlé objekty a ona díky tomu má možnosti, protože tam jsou i ubytovací kapacity, tak má možnosti tu výuku směřovat i ven mimo školu, to znamená učit i nějaké jiné obyvatele České republiky než ty žáky. Mohou se tam pořádat různé kurzy, oni mají obrovské konferenční prostory a mají jich několik. Proč střední škola Čichnova? Ona byla teda partnerem té sektorové dohody, ale zároveň má velice dobré možnosti a ambice. Zaprvé má teda povinnost, protože všechny organizace zřízené Jihomoravským krajem mají povinnost být v souladu se zákonem o kybernetické bezpečnosti. To je deklarace Jihomoravského kraje, který tento dokument rozeslal všem podřízeným organizacím, tam spadají ty školy, které jsou zřízené tímto zřizovatelem, a většinou to dopadlo tak, že ti ředitelé tomu nerozuměli, tomu dokumentu, vzali ho a dali ho na stůl a na tom už mají hromadu jiných dokumentů a v podstatě ani neví, že to tam mají. Tam totiž bylo řečeno, že mají být v souladu a nebylo řečeno, jak to mají udělat. Obyčejný subjekt, který nespadá pod paragraf 3 toho zákona, nemůže být v souladu, protože mu to ten zákon nepřikazuje. A když chcete být v souladu, tak si musíte říct, kdo vlastně z toho paragrafu 3, jaké písmenko jste. My jsme tam dělali analýzu, realizovali jsme tam studii proveditelnosti, aby se ta škola mohla stát tím junior centrem excellence a mohla učit tu kybernetickou bezpečnost a vybudovat nějakou laboratoř. Tak jsme na to šli tak, že jsme si řekli, bude paragraf 3 písmeno E, správce významného informačního systému. Tři systémy se oklasifikovaly, jako jsou významné. Byl to systém pro evidenci těch žáků školy, systém bakalář, systém KDM 80, nějaký účetní systém VEMA účetní a KDM 80 pro správu ubytovacího zařízení a nad tím se udělala nějaká analýza rizika, vyhodnotilo se, co se vlastně má dělat. Takže ta škola má nějakou povinnost. Ona také podléhá zákonu 101/2000 o ochraně osobních údajů. A jediná výjimka, kdy nemusíte dodržovat všechno nařízení toho zákona, je tady tento zákon o archivnictví a spisové službě, který může být, tam jsou nějaké třecí plochy. Například ten zákon o ochraně osobních údajů říká, že máte právo být zapomenut, nebo ten subjekt má právo být zapomenut. To znamená, pokud není důvod, aby ty vaše údaje byly někde evidovány, tak v té evidenci být nesmíte, což je ale v rozporu s tím zákonem o archivnictví a spisové službě, kde tuším, ta škola musí evidovat ty archivály 40 let, protože pokud ztratíte maturitní vysvědčení, oni vám musí být schopni vystavit opis na základě toho, že se podívají a zjistí, že jste opravdu na té škole studovali.
Potom ta škola měla nějakou potřebu, dala si nějaký závazek, že bude učit kyberbezpečnost, potřebovala ty svoje technologie zmodernizovat, to znamená být v souladu s nějakým standardem, který je pro ty školy stanoven, podepsala sektorovou dohodu, zabývá se také kontinuitou biznisu, že chce poskytovat ty služby těm žákům a rodičům, no a chce generovat středoškolské experty. No ona má také tu ambici, to se vlastně překlápí do té ambice, kdy chce učit kybernetickou bezpečnost a chce být lídrem v té oblasti. To prostředí těch středních škol je takové trošku speciální, protože ta škola musí chránit data těch žáků, ale musí chránit taky sama sebe před těmi žáky, protože ti žáci jsou velice zvídaví a mají různé motivace, proč chtějí změnit nějaké známky nebo zasáhnout do nějakých systémů. Tam byly vytyčeny 4 směry rozvoje u té školy, za prvé se tedy má revitalizovat a za druhé potom se musí zavést nějaké metodiky, které budou moci poskytovat dalším školám, vytvoří si plány vlastně edukace, bude budována kybernetická laboratoř a také chtějí samozřejmě spolupracovat, bez té spolupráce to v této oblasti nejde. Prováděly se 3 analýzy, já to trošku zrychlím, protože vidím, že méně, dokdy to máme do půl. To se snažím trošku zrychlit, já jsem ukecaný. Prováděly se 3 analýzy, tady vidíte, jaké to byly, a z těch analýz vypadlo potom, co by se vlastně mělo na té škole realizovat, aby škola mohla ty svoje služby poskytovat lépe a radostněji a také byla v souladu s těmi zákonnými normami, které v České republice jsou. Výstupem studie byly tyto bloky. Vytvářela se nějaká bezpečnostní nebo návrh bezpečnostní dokumentace, jak se má updateovat topologie sítě, jak se má zajistit lepší fyzická bezpečnost, tam se dodávaly nějaké kamerové body v té škole a revidovalo se to zabezpečení, jak má vypadat serverovna, nové technologie do serverovny. Počítá se, že bude videokonferenční systém, to znamená, ta škola bude moci komunikovat přes tu videokonferenci s kýmkoliv, kdekoliv na světě. Návrh bezpečnostních opatření a samozřejmě také revitalizace prvků a Wi-Fi sítě. Ta škola má tuším 200 připojených bodů, takže je poměrně dobře zasíťovaná. Povedlo se nám tu školu nechat připojit do takzvaného kybernetického operačního centra Jihomoravského kraje. Byla první ze 3 organizací Jihomoravského kraje, které tam byly připojeny a díky tomu ta škola má možnost vlastně mít jakýsi obrázek o stavu kybernetické bezpečnosti v reálném čase. Tady v tom bloku je ta škola. Ona má nějaký kolektor, který sbírá logy, záznamy ze všech zařízení a aplikací v té škole a posílá to zabezpečeným způsobem do toho centra. V tom centru je to vyhodnoceno, zpracováno speciálními bezpečnostními technologiemi. Pokud se něco děje, tak operátoři ví, že něco v nepořádku a mohou potom nějakým způsobem nechat tu školu reagovat na tu nastalou situaci. Když se podíváme, v které fázi se ten projekt nachází, tak momentálně to ve fázi, kdy je hotová studie, byla zpracována nějaká projektová dokumentace a žádá se o dotaci. Jestli to dopadne, tak někdy v roce 2018 by mohla probíhat realizace. Rád bych vám také něco krátce zmínil o technologické platformě kybernetická bezpečnost. Technologická platforma sídlí také na Masarykově univerzitě. Já jsem vlastně článek, který spojuje tu platformu s klastrem. Jsem ve vedení klastru, ve vedení platformy. Platforma je malinko jinak zaměřená než klastr. Klastr je vlastně zhromažďuje, nebo je to sdružením, je to právní subjektivita družstvo. Ty družstevníci jsou firmy, které se zabývají kybernetickou bezpečností a každá společnost, aby mohla fungovat, tak musí vydělávat peníze. Ta platforma není úplně tak primárně zaměřená. Ona spíše má nést to know-how a nějaké znalosti a zaměřuje se ještě na určitou sféru v České republice, energetika, distribuce. Takže vidíte, členská základna je složena převážně ze škol, momentálně těch členů je 10. Přes klaster do té platformy vstupují ty firmy klastru tedy a jinak všechno ostatní jsou v podstatě, je tam firma Deloitte, ale International a všechno ostatní jsou školy. V rámci platformy vznikly expertní skupiny, které jsou 4. Ty expertní skupiny vlastně se zabývají v České republice tím, co je důležité z pohledu kyberbezpečnosti. Zabývají se kybernetickou bezpečností v ICT, vzděláváním, komunikací, evangelizací, kybernetickou bezpečností z pohledu práva a z pohledu SCADA systému, protože říkám, směřujeme i do té distribuce energetiky. V těch skupinách se museli vytvořit takzvané strategické výzkumné agendy, které řekly,
v jakém stavu ta daná oblast je a co by se mělo podniknout, v jakém harmonogramu, s jakým nasazením, a potom vznikly implementační akční plány, to jsou vlastně jakési projekty realizační. Momentálně tam se žádalo o dotaci, momentálně je ta dotace ve schvalovacím kolečku, tak uvidíme, jak to dopadne. Důvodem bylo, že jsme chtěli podporovat dialog mezi členy platformy a autoritami v oblasti kybernetické bezpečnosti v České republice. Chceme být jakousi zpětnou vazbou vládě České republiky, respektive té legislativě, která schází z vlády, protože když máte zpětnou vazbu, tak ty zákony mohou být samozřejmě v lepší kvalitě a také ta platforma poskytuje členům nějaké služby. Chce sdílet znalosti a informace v oblasti kybernetické bezpečnosti, protože to sdílení vám přináší informace s naší formou, než když si je musíte někde hledat. Podílí se na výzkumných a vývojových kapacitách a sdílí je. Podporuje inovace v oboru, proto je tam těch škol takové zastoupení, protože z těch škol vychází ty znalosti a to know-how se může potom transformovat pomocí těch společností do nějakých řešení a produktů. Je napojená na mezinárodní technologickou platformu, která je v Evropě. A samozřejmě výhodou pro ty členy je, že se mohou účastnit výstav a konferenci a mohou se dělit o ty náklady. Provádí evangelizaci odborné veřejnosti na poli kyberbezpečnosti a působí samozřejmě v legislativě, metodice a organizací a technické oblasti. Vznikla tam také pracovní skupina energetika, ta se zaměřuje na energetický segment, na energetické a distribuční společnosti a ta má samozřejmě za cíl propagovat to, co je v legislativní oblasti, ať se to týká kyberbezpečnosti, ochrany osobních údajů, do toho úzkého segmentu, který se zabývá distribucí energie a výrobou. I distribuční a výrobní společnosti s bioochranou osobních údajů a kybernetickou bezpečností, takže veškeré ty funkce, které může vlastně technologická platforma nabídnout, tak jsou pro ně užitečné a může samozřejmě propagovat dále to vzdělávání a může poskytovat formu jakéhosi dialogu mezi státem, to znamená mezi Českou republikou a těmi členy, kteří jsou reprezentováni tou platformou. No a když se stanu členem, samozřejmě, co se může stát, jakákoliv škola v České republice, tak má možnost potom společným úsilím získat informace o nějakých tenderech, podílet se na nich, dostat informace o nějakých modelových řešení, podílet se na technických opatřeních v oblasti kyberbezpečnosti, i na jejich vývoji samozřejmě, ovlivňovat legislativu, sdílet zkušenosti, získávat informace o nových trendech, které jsou v této oblasti, která se velice rychle rozvíjí, a mohou samozřejmě také ovlivňovat činnost té platformy. Protože, jak jsem říkal, propojí Network Security Monitoring Cluster a technologickou platformu, tak zajišťuji přenos toho know-how, které už cluster má do platformy. To je velká výhoda, protože ta platforma může startovat s jakousi kvalitní pozicí a nabízíme jim také technologie, vlastně platformě technologie cluster, protože v cluster jsou firmy, které jsou analytické i technologické. Tady jenom velice stručně portfolio klasterů. V podstatě cokoliv se týká postavení jakékoliv infrastruktury jsme schopni vybudovat a potom tam aplikovat ta bezpečnostní opatření, technická i organizační. To je z mé strany vše. Já se mluvám, jsem ten konec trošku zrychlil, ale já jsem chtěl ještě nechat čas na dotazy, jestli nějaké budou. Tak teď máte možnost. Dobrý den. Mě by zajímalo, jestli existují nějaké viry nebo malvery, to je jedno, cokoliv v podstatě, co by fungovalo na bázi neuronové sítě a učilo se to jakoby různý způsoby, jak se dostávat k těm uživatelům, dejme tomu, jak obcházet ochranu a tak. Neuronovými sítěmi se zabývala Masarykova univerzita, ještě když jsem byl malý dítě, takže oni jsou tady v té oblasti nejdále. Já nejsem expert na neuronové sítě, tak vám to úplně nedokážu odpovědět, ale to, co jste říkal, existuje a jsou na to experti, kteří se tím významně zabývají.
Jo, samozřejmě kybernetická bezpečnost je také o chování. Určitě jste slyšel, že na Facebooku třeba mnoho těch účtů přiznává to i autor nebo vlastník. Říká se, že zhruba 8 až 10% těch účtů neexistuje, nezastupuje reálného člověka, ale že to je nějaká umělá inteligence. Velice dobří jsou na to i Rusové. Ten subjekt, který je na Facebooku nebo kdekoliv jinde, to je jedno, žije svým životem, on generuje nějaké fotky, on stárne. Ty obrázky jsou buď zcizené, anebo jsou poskládané digitálně. Uvažuje se o tom, že v pozdější době to bude tak markantní, že je v podstatě vy nerozpoznáte podle ničeho, jestli to je nějaká entita, která je bytost typu člověk, anebo je to nějaká umělá inteligence. Těm umělým inteligencím tam k tomu to všechno směřuje a neuronové sítě jsou k tomu dobrým prostředníkem, protože samozřejmě bez toho to není úplně tak jednoduché. Kdybyste chtěl, můžete mi tady nechat váš kontakt a já vás spojím s někým z Masaryčky, z katedry informatiky, kdo se tím více zabývá, protože na to nejsem úplný expert. Děkuju. Nemáte zač. Má někdo další dotaz? Klidně se můžete zeptat. Poslední šance. Teď anebo nikdy. Tak děkuju. Já vám děkuju za pozornost. Doufám, že ta přednáška nebyla úplně nudná, že si něco z toho odnesete. Děkuju, na shledanou.